Só sei que eles querem me exibir. Cheguei. A ty velký rohlík, ne? Ten taky? A Vojtíškovi? Mně připadá... Já jenom takhle vemu Sněžku. Tak, povídej. Mně připadá nejhustší ten velký rohlík a podle mě to byl asi ten největší horový výlet v mém životě. Jo, ty jsi se Výstup. bál těch sloupů. Nebo ten výstup, nebo ty sloupy tady na té ladovce. Jako ty sloupy, na ty jsem si teďka zvyk, ale pak mě prostě... Ten výstup vejít nahoru. Teďka jsem. A jak jsme byli v mraku, to se ti líbilo? Mně taky. Taky jo. To bylo A nechce se ti spínkat. No. A nožičky tě volají. Co? Ani náhodou. Nebolej tě nožičky, jo. Ani náhodou, jo. A Tak půjdeme Vojtiška, ještě jednou. kam pojedeš s rodiči? Do Tater. Jo, protože ty to v pohodě ujdeš. A co Ondra? Ondra bude u babičky. O, babičkou ale. Ujdeš to taky, jo. Tak když to ujde maminka, tak to ujdeš taky, veď. Všechno, co ujde máma a táta, tak to ujde taky. Wow, to je krásný. Co? Když má ocásek. Ocásek má, ukaž mi ocásek. Ježišivo mu dal dost ocásek. A ukaž mi medaily. Tady je Sněžka, tohle. No, a Kudíšek taky to vyšel, tak? Česká medaile. Tak jste šli do toho velikého kopce Jo, za odměnu. A to je česká Radko, medaile. Co tam bylo? No to ještě se otoč na druhou stranu. Tady ty mraky, rychle, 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 a tamhle ty bílé. Je to hezký, hele, to je jak hory. Jo. Vidíš, to je jak To hory. je jak hory. Zasněžený, jak kdyby tam byl sníh, vej. No to vypadá jako úplně na dálku jako hory. No. Jako jsi v mraku. No. Nebo jako sníh a to by jsem šel ve sníhu tak žít. Ale ty máš energie. Ty máš energie, že bys se mohl jít ještě na tu Sněžku jednou. Pěšky půjdeš. Jo. Žádný ty prolejzačky teďka. Na Sněžku po mašině. To bylo beko tu předtím, že nechceš. A jak to hezky vidět. Jasně, to bylo. Yes! Že Vojtěšek chce jít na prolejzačky. Jo, yes! Víš co, tak se jako pro tři až do 15. Kuďo, ty půjdeš pěšky na Sněžku. Ano, ano, ano. Na, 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 na. Já pojedu do Vádovku, kde jde pěšky sám. A kam na, se na, těší na, dědeček? Nikam. Já se těším na Sněžku pod Sněžkou. Na Sněžku pod Sněžkou. Na Sněžku pod Sněžkou, jo. No pod Sněžkou je tamto čej Sněžku. Ne, já se, pivovar medvěd, ne? Pivovar medvěd taky samozřejmě. Mně se líbil nejvíc ten, ta Sněžka, jak jsem byl na té hole. A co je, a jaká je, co je to Sněžka? Já se podle mě teďka nejvíc Co je Sněžka, Kuďo? Sněžka. Největší hory v České republice. A kolik měří? 1603. Správně. Nemáš to na té medaily? Co? Kolik měří? Jo. Jo. Je to tam napsaný? A mě Výborně. Taky. No vidíš, tak si to budeš pamatovat. Já taky mě taky. Než 1604. A teď je mezi zastávka a pak pojedeme už dolů zase. Jupi.